Na síti s Andreou Sestýny Hlaváčkovou. Krásné ráno na radiožurnálu Sport. 1. červnové pondělí nám připomíná, že se mílovými kroky blíží olympijské hry v Paříži. A já jsem ráda, že pozvání dnes přijala další olympionička, která se už na Paříž těší, a to Antonie Galušková, česká slalomářka divoké vody. Toni, ahoj. Ahoj. Můžu ti říkat Toni? Jo, to mám ráda. Pár týdnů zpátky jsi se kvalifikovala na své první olympijské hry do Paříže, ještě ke všemu na evropské olympijské hry. Jak vzpomínáš na mistrovství Evropy ve slovinském Tacenu? Bylo to... Kde se rozhodlo teda? Zvláštní. Musím říct, jako nezapomenutelný zážitek, vzhledem k tomu programu, co se tam dělo, kdy vlastně přišli povodně. A místo nějakých 150 kubíků najednou teklo 400 a měli den a půl na to, aby to kleslo. Takže vlastně za náma přišel šéf trenér v úterý v 9:30 večer, já už jsem měla, že jo, červený brýle, prostě jsem ready jako na to už jít trošku spát, a najednou, že máme jako meeting, a řekl, no, ruší se program, posouvá se to, kajakářky budou startovat až v sobotu. Mm-hmm. Takže já jsem měla jako 3-4 dny jako na to se dát jako z toho dokupy. Mm-hmm. Protože kor, když to byla olympijská nominace, tak no. Jako já jsem z toho byla úplně, jako ten první večer jsem nemohla spát, fakt jako to bylo hodně nepříjemný, ale pak vlastně po tom, co jsem se o tom bavila s mojí psycholožkou, tak jsme řekli, hele, prostě je to tak, jak to je, vem to tak, poper se s tím, jsi bojovnice, zvládneš to. Takže vlastně já za tu noc, co jsem tady jako moc nespala, tak jsem si to všechno urovnala a v sobotu jsem prostě do toho dala všechno a byl to krásný den. A vyšlo to? Vyšlo to. Kvalifikovat se na vlastně olympijské hry do Paříže byl tvůj dlouhodobý sen. A jak říkáš, měnily se tam ty podmínky. Tak jak velký byl ten tlak? Jak moc si ho cítila? Musím říct, že po těch nominacích, co jsme měli v Troji, tam furt byl, ale nebylo to tak veliký, jako to, co museli prožívat singlířky nebo singlíři, to muselo být šílený. A samozřejmě já jsem se snažila si v hlavě jako nastavit, že to ještě není hotovo a že Kačka prostě je skvělá závodnice a může to tam zajet, tu medaili. Mm-hmm. A podle toho jsem taky postupovala, takže byla jsem normálně nervózní před závodama, ale nebylo to nějak jako hrozný. Mm-hmm. Byl to takový ten zdravý stresík. Kdyby to nevyšlo, měla bys ještě další šance? Kdyby si se nekvalifikovala na mistrovství Evropy, tak jestli bys pak měla ještě šance další se dokvalifikovat. Ne, tímhle závodem to končilo. Jo, to je právě o tom mluvím, že ten tlak tam musel být enormní. Zajela si tam skvěle v kvalifikaci. Bylo těžký tu jízdu pak zopakovat, když se měnily ty podmínky? Hodně těžký. Mm-hmm. Ona se ještě změnila voda. Mm-hmm. A podle mě bylo trošku víc, protože zase to přiteklo. Já jsem si to procházela před finále, ale jako nevšimla jsem si malých detailů, třeba že u té čtvrtý povodní brány, co mám furt před očima teda, tak tam zmizela vlna, po který jsem se v kvalifikaci krásně svezla a vlastně jsem ji využila. Mm-hmm. A najednou jsem tam měla trošku horší nájezd a neměla jsem se o co opřít a musela jsem to prostě silou jako celý přervat. A v ten moment jsem věděla, že to nebude úplně jako ideální, a pak se to tak jako celý nakupovalo až do cíle, kdy se to strašně měnilo, ta voda jako v kvalifikaci se měnila, ale ve finále se měnila jako ještě o to víc. Takže jako to, že jsem dojela sedmá s tímhle, co jsem tam předváděla, jako beru jako úspěch. Mistrovství Evropy ve slovinském Tacenu českým kajakářům celkově medaile nepřineslo, ale bronz ze závodu hlídek si společně s Bekovou a Fischerovou dovezla. Tak přibliž mi trošičku závod hlídek, jako úplnímu lajkovi. Tam vlastně startujou tři lidi, mm-hmm. Čas začne běžet, jakmile první loď protne fotobuňku a stopne se, jakmile poslední loď protne cílovou fotobuňku. Takže štafeta. Takže vlastně taková štafeta, každému se počítají penalizace, což znamená, že kdybychom všechny tři se dotkli jedny a tý samý brány, tak máme plus 6 trestných vteřin, takže mm-hmm. to je 2 za jednu, 2 za druhou, 2 za třetí, takže 6 vteřin. A vlastně se tam snažíme střídat. Letos jsme to pořadí měli, takže já jsem jela první, druhá jela Kačka, třetí jela Terka. A obecně to platí tak, že já s Kačkou jako první, druhá loď, tak normálně jedem za sebou. A já potom vyjedu a ta třetí loď vlastně tam zajede až po tom, co já vyjedu, mm-hmm. abychom vlastně ušetřili jako prostor a čas. Ale třeba v tom Tacenu to bylo zajímavé, že oni tu trať udělali jako tak těžkou, že na ty hlídky to bylo jako šílený, takže my jsme to dole pokazili, ale stejně nám to stačilo jako na bronz. Mm-hmm. A jsou jako výjimky, třeba tady v tom Tacenu, kdy jsme jeli do první výjížděčky a tam jsme šli všechny tři jako za sebou, ale normálně bychom se vystřídali. Takže to je jako zajímavý a
mám to ráda, mm-hmm. to závody. Antonie Galušková je jednou z vodáckých olympijských nadějí do Paříže 2024. Kdo jí tam bude fandit? Dozvíte se už po písničce na Radiožurnálu Sport. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport. Na olympiádu do Paříže se kvalifikovala i česká slalomářka na divoké vodě Antonie Galušková a dnes je s námi na Radiožurnálu Sport. Toni, celá tvá rodina je s vodou spojená. Asi nejzajímavější pro mě je vlastně to, co dělá tvůj táta, protože on vyrábí lodě, je to uh-huh, tak? Uh-huh. Tak popiš mi trošičku, čemu on se věnuje, jaká on je persona u té vody. Tak táta mě vlastně k tomu sportu přived s mámou. To, že se k tomu jako dostal on sám, byla tak trošku náhoda, kdy on vlastně z 8. třídy chtěl jít na střední školu, jenže nedostal od pana ředitele doporučení, tak se šel nechat vyučit automechanikem, potom šel na střední a pak šel na stavárnu a na ČVUT do Prahy, kde vlastně poznal jako mamku. On dřív jako dělal atletiku a zakládal se v Sušici u nás kanoistický klub, mm-hmm. takže to půjde zkusit. A vlastně jeho táta, můj děda, mu dal svoji výplatu, aby si mohl koupit svoje pádlo první, takhle. Ale ono se mu ten další den zlomilo a táta se naštval a řekl, že takhle to teda jako nepůjde, protože oni mu to nechtěli vyreklamovat, mm-hmm. takže začal vyrábět pádla. A pak se takže na to nějak... Takže přespádla k lodím, pak se na to začne nabalovat lodě a dneska je tam, kde je. Takže o tvoji loď a její výrobu se stará přímo on. Jo, jako... je ředitel, vlastně manažer, mm-hmm. že jo, té firmy s mamkou. Pak jsou tam lidi, kteří vlastně se potom starají o tu výrobu přesně. Mm-hmm. Cítíš ty, že v tom máš určitou výhodu, že se dostáváš jako k první k určitým novým technologiím, materiálům, přece jenom určitě táta pro tebe chce to nejlepší. Tak když jsem byla mladší, tak myslím, že to výhoda byla, protože jsem nemusela třeba tak dlouho čekat na lodě. Ale teď vlastně tím, že ty výsledky mám, tak jsem na úrovni dalších světových jezdců a mají nějakou třeba urychlenou jako výrobu. Třeba teď, když potřebuji jít na olympiádu, tak si myslím, že to má jako přednostně udělané, aby se to stihlo a aby nemuseli čekat nějak dlouho. Mm-hmm. Jakou loď teda bereš do Paříže? Od tatínka samozřejmě. A máš jí zajetou, anebo je úplně nová? Ještě není na světě, takže bude teďka nová. Teďka jsme vymýšleli zrovna včera design, zatím úplně nevím, ale do pondělka bych to měla odeslat, aby se to stihlo, abych si ji zkusila zajet, protože do Paříže nám odjede vlek s mm-hmm. loděma a já si chci nechat jednu loď ještě v Praze, abych měla na čem trénovat, takže mm-hmm. ji tady zkusím a buď tam pošlu olympijskou, anebo to, na který jezdím teď. Mm-hmm. Sen dostat se na olympiádu měla i tvoje starší sestra Karolína. Tak dorazí se na tebe s mladší ségrou podívat? Koupili si letenky s našima a už vím, kde budou sedět. Já jsem slyšela totiž, že tvůj táta koupil 6 lístků dopředu. Mm-hmm. Měla by si se podívat, kdyby si se nekvalifikovala? Já myslím, že jo. Mm-hmm. Ta atmosféra tam bude neskutečná a vlastně i kdybych nezávodila, tak bych si to tam měla užít a byla bych jako divák. Takže lístky mají, letenky taky, kde budou sedět? Podle mě to je nějaká, na kvalifikaci, jestli se nepletu, nějaká 6., 7. řada a na semifinále, finále jsou o něco vejš. Ale... o to víc nervózní, že tam jsou, nebo o to víc v klidu? O to víc v klidu, si myslím. Já myslím, že tam tribuny jsou jako pro asi 12 000 lidí a tam ani nenajdu, že jo, se ani nebo pokoušet hledat, mm-hmm. takže budu jenom ráda, že tam mám takhle někoho jako přímo z naší vesnice. A... ztratí se v huronském fandění. Přesně tak. Na Radiožurnálu Sport je dnes s námi Antonie Galušková. Antonie Galuškové se splnil sportovní sen a kvalifikovala se na své první olympijské hry. Dnes je s námi na Radiožurnálu Sport. Toni, od závodu na mistrovství Evropy ve slovinském Tacenu, kde jsi se kvalifikovala na olympiádu, veřejně mluvíš i o dalším boji, kterým jsi procházela nebo procházíš. A to boj s duševním zdravím. Tak co tě trápilo? Řekla bych, že z největší části sebevědomí a nějaká sebedůvěra, možná i sebeláska prostě. My holky si myslím, že v tomhle to máme trošku komplikovanější než kluci s tou sebeláskou, kde vlastně na sobě hledáme furt nějaký nedostatky, něco se nám, že ho nelíbí a do té doby, než se prostě fakt jako nemáme rády, mm-hmm. tak si pak jako třeba nevěříme a mně se to bohužel přeneslo i do sportu. Tak kvůli tomu jsem šáhla po pomoci, našla jsem se sportovní psycholožkou, která bude úžasná, fakt jako každému sportovcovi i člověku bych jako přála, aby si takhle našel jako někoho, s kým se jako sedne na první dobrou.
No, takže to se takhle přeneslo do toho sportu a popravdě mě to ani moc jako nebavilo, protože jsem furt jezdila v takovém jako stresu a když se člověk prostě nevěří, tak to pak jako nechce dělat, protože ho to akorát bolí. Hodnotila jsi se na základě těch sportovních výsledků i jako osobně? Jako jestli jsi dost dobrý člověk? To jsem třeba prožívala já. Jak kdy, jako je pravda, že co to začalo ten rok 2021, tak si pamatuju, že to bylo na 23 akcích na mistrovství světa a já jsem měla jako relativně dobrou jízdu a byla jsem asi až jako 18. v kvalifikaci a řekla jsem si, hej, co je, prostě jsem měla dobře, to není možné, takhle dopadla. No a pak zase jsem udělala nějakou chybu v semifinále a začala jsem nad tím tak jako laborovat a to byl asi ten spouštěč, kdy já vlastně jsem si uvědomila, nebo řekla jsem si v hlavě, asi nejsem dost dobrá, když prostě jako jedu dobře, ale stejně prostě to nestačí, že na to jako nejsem zvyklá, jenže to je přesně ten přechod z těch juniorů do 23, kdy to už jsou fakt jako seniorský závody, kde ty holky jezdí prostě světový šampionáty, některý z nich jezdí na olympiády. A mně se to trošku tak jako dotklo tohle, no. Jak moc si myslíš, že jsi se teďka posunula? Hodně. Můžu říct, že jsem na to na sebe jako pyšná, protože to byl strašný boj a ty 3 roky jako byla to intenzivní práce a museli jsme fakt začít jako od úplný nuly, abych si vůbec znova jako dokázala věřit na startu. Ale mě to úplně optimálně ještě nebylo a věděla jsem, že jestli vůbec o tu Paříž chci jet, tak oni nechci jet v tom stavu, kdy budu na startu a řeknu si, no ani nevím, jestli o to mám zájem. Tak toho jsem se naštěstí zbavila. To mi trochu nahrává do té další vlastně myšlenky, kterou mám, je, myslíš si, že s většíma šancema, většíma závodama se prohlubuje nebo zvyšuje ten pocit té nervozity a jakože se to vlastně stěžuje? No. Protože jakože s úspěchem, víš, že roste vlastně ten tlak a tím pádem i tohleto, ten důraz na to, aby si byla mentálně víc v pohodě. Já to mám asi u všech závodů jako podobný, jenom s tím, že u té 23 jako ta konkurence je o malinko jako menší, než například na světových pohárech, ale jako jsem na startu asi stejně furt nervózní. Když říkáš, že pracuješ teď už nějaký ten rok se sportovní psycholožkou, jaký techniky? Můžeš nám prozradit nějakou techniku, kterou třeba používáš? No, tak třeba zrovna u té vody, a co mám jako naučený, je si představovat všechny různý scénáře, co se může vlastně stát, aby mě to nezaskočilo ten den, jo? Takže když prostě nerada třeba jezdím jako ve větru a vím, že ten den bude foukat, tak si prostě představím všechny ty pocity, co to jako ve mně vyvolává a vlastně se z toho tak jako snažím zbavit jako předem, abych tam ten den potom přišla a byla jsem s tím jako v pohodě. A nebo například s atmosférou, když vím, že tam prostě bude hukot, tak aby mě to nezaskočilo, neřekla jsem si, to je spousta lidí, všichni se na mě koukají, jsem z toho nervózní, tak to taky no. A pak vlastně samotná nějaká řádná jako vizualizace té trati, když jsou tam nějaký kombinace, na které si nevěřím, tak na ně se zaměřím a furt si opakuju, že to zvládnu, že prostě sem patřím, že na to mám a tak. Dá se to implementovat i do normálního života? Občas se používám i ve škole, když jdu na zkoušku, který si úplně nejsem jistá, jestli zvládnu, tak vlastně řeknu, hele, tak učila ses, nejhorší, co se stane, že tě vyhodějí, tak to zkusíš znova. Antonie Galušková směřuje na olympiádu a to pod vedením trenéra Miloslava Říhy. Kdo vše stojí za jejím úspěchem? O tom už za chvíli na Radiožurnálu Sport. Čeští vodní slalomáři by mohli z fleku obsadit hned několik medailových pozic na olympijských hrách posledních dekád. Ale kvalifikovaných míst je vždy jen pro jednoho, jen to jedno. Z nich jedno získala moje dnešní hostka na Radiožurnálu Sport, Antonie Galušková. Toni, jak už jsem dnes říkala, tak Paříž je doslova za dveřma. Jak se na ní aktuálně připravuješ? Aktuálně makáme do sedření, zrovna teďka jsem se vrátila. Takže ještě neladíte, ještě dřete. To ještě mnoho času. Jo? Dneska jsme měli zrovna v posilovně trénink do selhání, takže jsem sem sotva přišla. Co to znamená do selhání? To znamená, že už víc opakování jako nedáš, že už to tak bolí, že prostě se zvedneš jako naposled a pak už jako prosíš o milost. Takže to se opravdu jako bývalá profesionální tenistka ptám, protože to, to tenisti neznají. No, to ne. Tak to tím jsem si prošla dneska a ráno jsem ještě měla lupsy, což je vlastně takový kroužení. Normálně naše jízda má, že o 90-100 vteřin a tady jedete 3 minuty, tak máte 2-3 minuty pauzu a dneska jsem to dala 12krát. Takže já tady jako sotva sedím teďka. Máš krásnou energii, nechápu. Já, tak, takže dřeš do sedření.
No, teď máme, že jo, světový pohár, tak kousek jako chvíli před ním jako trošku polevíme, ale je ještě jako spousta času na to něco natrénovat a vzhledem k tomu, že ta Paříž je fakt silová trať, tak si myslím, že to bude ještě potřeba něco tady nahnat. Když mluvíš o té trati v Paříži, tak vy se do Paříže máte šanci lítat vlastně, podívat, trénovat na tom kanálu. Lítáš tam taky, jezdí? Už to máš za sebou? Letěli jsme tam v úterý po mistrovství Evropy rovnou. Já jsem odlítala o den později kvůli zkoušce, kterou jsem naštěstí dala, jinak bych se to fakt vyčítala. A teďka tam máme odletět 18. června, být tam plus minus 12 dní, pak zase na týden zpátky a pak zase na 10 dní zpátky do Paříže. A pak už se tam odlítá přímo na olympiádu. Jak veliká je to výhoda mít tu olympiádu takhle blízko a mít možnost dokonce si na tom kanálu trénovat? Je to super. Já neumím si představit letět třeba, jak bylo Tokio, že jo, takže bych tam měla trávit jako nějak 2 měsíce předtím. Že kvůli tomu covidu to předtím nešlo, že jo. Ale je to super, že vlastně za hoďku a půl to, co nasedem do letadla, jako přistáváme, takže vlastně člověk ani není tak rozbitej a je to jak taková jízda autobusem. No, přesně tak. Ty jsi už olympiádu, teď už jsi naznačila Tokio, tak ty jsi tokijskou olympiádu zažila v roli předjezdkyně. Popiš mě a posluchačům, co to znamená být předjezdkyně olympijských her. Tak vlastně, že zrovna v Japonsku nemají úplně kvalitní jezdce, kteří na tu olympiádu jako nejeli, tak si vybírali neúspěšnější juniory napříč celým světem, takže jsem tam jela já za kákářky, kamarádka ze Slovenska, která si teď olympiádu poprvé vyjela, kamarád ze Španělska, který si ji taky poprvé vyjel, a ještě jeden Francouz, který o to bude bojovat v kajak krosu. Takže vlastně jaký hezký, že vlastně jsme tam byli v roli předjezdců a teď se tady nejspíš všichni sejdeme jako do pravnických olympijských hrách. Tak vlastně naše funkce tam bylo zkoušet tu trať, že ty designéři vlastně navrhli, postavili a pak jí ladili ty tričky, pár čísel doleva, pár doprava, podle toho, jestli to bylo reálný nebo nebylo reálný zajet. Takže vlastně my jsme měli tuning, kde vlastně jsme tam jezdili furt dokola třeba hodinu a půl. A pak jsme si vlastně zkusili i celý jízdy, kde se potom vlastně změřil náš ten finální čas a mohli jsme si to třeba jak i si porovnat. Byla bych v plně 13., což by mi o kousek uteklo v finále tehdy. No, ale já jsem tam neměla ani svoji loď, nějaký rozkládací pádlo, takže jsem jako byla ráda, že jsem to sjela tak, jak jsem to sjela. A zkušenost to byla jako extrémní. Jenom prostě covid a nebyl tam jako ani jeden fanoušek. Vím, že lidi, sportovci z České republiky, tak se přijeli podívat na naše sportovce, hodní slalomáře, ale jako víc nás tam nebylo, nás běželo třeba 8 na tom břehu. Takže to bylo jako na druhou stranu strašně smutný. Máš pocit, že jsi načerpala touhle zkušeností i zkušenosti, které by ti mohly být prospěšné v té Paříži? Myslím si, že určitě. Vlastně samozřejmě ta atmosféra, co bude v Paříži, to je úplně co jiného, ale už jak jako tuším, jak to tam funguje, kolik jedem jíst, jaký jsou pauzy, jak je to vlastně oddělený. Takže si myslím, že by mi to mohlo trošku přihrát do karet. No, atmosféra bude podle mě úžasná. Já jsem konkrétně na kanálu v Londýně na olympiádě v Evropě zažila medaily tvýho kamaráda Vávry Hradilka a myslím, že se máš na co těšit. Antonie Galušková dnes s námi ještě chvíli na Radiožurnálu Sport. Antonie Galušková, Lukáš Rohan, Jiří Prskavec a Gabriela Sátková jsou parta slalomářů, kteří se nám ukáží pod olympijskými kruhy, ale vidět je budeme moci už za týden na světovém poháru v Troji. Já mám dnes jednu ze závodnic na Radiožurnálu Sport, a to Antonii Galuškovou. Bože, to byl krkolomnej úvod. Toni, na koho se teda a na co můžou posluchači, fanoušci vody v Troji těšit? Tak samozřejmě na nás. Ne, vůbec ne, tu atmosféru. Tím, že to vlastně komentuje Dan Stach s Mírou Lencem, ty tam vytvoří tak neuvěřitelnou atmosféru vždycky. Já vždycky, když se koukám jenom na břehu a poslouchám je, já mám úplně husinu. A nejradši bych tam byla co dobu, abych se to celý mohla poslechnout, protože oni to tak strašně prožívají a je hezký, že vlastně všichni slalomáři, no většina slalomářů z celého světa, tak když se lidi zeptají, kde je nejlepší atmosféra, tak řeknou zrovna v Praze. Protože ty fanoušci prostě fandí všem a jsou strašně aktivní a je to strašně hezký, že takhle se podporujeme jako všichni na
zájem. Já jsem před pár dny se potkala s Lukášem Rohanem, mým kamarádem od vody, který mi zdůrazňoval, že nesmím minout, protože se do Troje chystám, nesmím minout neděli a finále kajak crossu. Pojedeš ty kajak cross? Já tím, že jsem si vyjela už olympijské hry, tak nemůžu ani, ale pojedou to nejlepší český jezdkyně a jak říkal, myslím, že se máš na co těšit. Bude to strašný boj. Kdo tam jede v kajakrosu o postup na olympiádu? Terka Fischerová a tam je vlastně ten systém nastavený, takže my jsme měli nominaci už loni, sbírali se body a aktuálně má nejvíc Vítek Přindíš a Terka Fischerová. A vlastně pokud někdo z Čech to místo vyjede, že bude do třetího místa, tak tam pojede právě buď Terka, nebo Vítek, záleží. Takže fandit musí všem Čechům prostě. Všem. Je někdo, kdo se kajakrosu vyhne, aby se nezranil před Paříží? Teď si myslím, že v té Praze ne, ale samozřejmě na olympiádě to pojedou všichni, co můžou. Potom těžko říct. Mm-hmm. Já osobně to úplně jako nemusím, protože já nejsem úplně kontaktní jako typ a ráda mám prostě svoji pohodu, s někým se tak jako... Než děuchat. Prostě to nemám ráda. Vždycky, když jsem s někým jela, tak mě úplně zomlátili při té jízdě a tak jako jsem z toho měla akorát potom depky, takže... Ona je to trošičku kontroverzní disciplína pro kajakáře. Jak ty vlastně to vidíš? Jsi ráda, že je zařazená? Vidíš to jako benefit, že je to třeba zábavnější pro diváky? A nebo tě to vyloženě jako nesedí? Tak z toho diváckého hlediska si myslím, že to je trošku víc atraktivnější, protože tam jedou 4 lodě najednou a všichni se snaží dojet jako první a najíždí tam do sebe a odšťuchujou se a pak se i převrací, že jo, kde máme vlastně povinný eskimák, takže jako z diváckého hlediska si myslím, že to atraktivnější je. Což je na druhou stranu mrzí, protože já mám furt mnohem blíž k tomu slalomu, kdy vlastně si myslím, že to, abychom myslili tu dobrou 100vteřinovou jízdu, tak to dá jako mnohem víc, nežli se tady s někým jako mlátit a je to trošku občas i o náhodě, jestli vám to vyjde, jak se tam ostatní pomelou a už jsem se jako párkrát setkala s někým, kdo vyhrál jako omylem, že prostě se jenom nechtěl dostat do konfliktu, tak to vzal obloukem, ale oni se tam tak pomlátili, že ta čtvrtá loď vlastně najednou dojela první. No, když bychom to měli dneska uzavřít s tím, že já už vím, kdy a na co se do Troje jdu podívat, tak jak by si vlastně na závěr našeho rozhovoru posluchače pozvala do Troje, na co se mají těšit, kdy to začíná, kdy a kde, co a jak? Tak program začíná ve čtvrtek, kdy máme kvalifikace jako kajakáři, pak v pátek jedeme kajakáři semifinále, finále. Singlíři začínají kvalifikace v pátek a končí semifinále, finále v sobotu a v neděli, pokud se nepletu, je podle mě samostatný program ten kajak cross. A byla bych ráda, kdyby všichni dorazili, protože určitě vyjde počasí, já tam nepochybuju, máme tam super pivo a jsou tam postavený tribuny. Míra a Lenz s Danem Stachem tam budou to prožívat. Bude to veliké. Bude to něco. Já i další fanoušci se na vás do Troje tento týden moc těšíme. Samozřejmě už teď vyhlížíme i vaše vodácké úspěchy na olympijských hrách v Paříži a já ti moc děkuju za dnešní rozhovor a přeju hodně štěstí. Moc děkuju. Dnes s námi byla Antonie Galušková a od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučím i já, Andrea Sestýny Hlaváčková.